Hej, pojď dolů, nebo... Ale tady tlačítko, pozor! A, ah, yes! A! Ah. Ah. Už jede, už jede! A Koší, to je jedu. Kouzelný žebřík. Uměte mi přijít, já na něj chci. O, cože? Počkej, kdo tam bude první? Nahoru to nejde. Aha, úplně. To je jenom sem? Tady je nějaký secret, určitě. A tady to nevíš, hoši, tady to nevíš. Cože? Hoši, hoši, hoši. Tady jsou baráky! Já jsem dole furt. Aha, secret. Hustý. Ale takový malinký, viď, jenom... No, jen takový malinký, no. Jenom takový obří baráčky tady. No a dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího Let's Play tady z Minecraftu, je tu společně se mnou. Ano, Marvex, Mori a Mr. Cuky. Ahoj. Hey, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Jinak doufám, že se vám líbil secret, který jsme tady teďka našli. Ale už tam chodit nebudem, jenom je to hustý. No a máme tady velmi zajímavou minihru. Kluci absolutně netuší, o co půjde, takže to vlastně budu vysvětlovat teďka i jim. Budeme mezi sebou bojovat, můžeme jak single, tak s týmama. Pojďte se podívat, tady to tlačítko je úplně brutální. Může ho zmáčnout Cuky. Já z toho mám strach. Tam bude něco žlutýho. Ty jsi rozbil. Okay. Hustý, okay. Co? Jak to vyskáče. Takže tady to je týmová a potom to můžeš změnit, že půjdeme všichni proti sobě a budeme spolu bojovat. Ale způsob, jakým spolu budeme bojovat, je neobvyklý. Bude hodně zajímavý. Zabiješ kohokoliv, když ho přitáhneš prutem. Halo? Budeme rybařit. Yes, yes, budeme hrát na rybáře ve svým podstatě. Já jsem to teda ještě nehrál a dáme to na týmy. Jsem s Marvem. Počkej, já to zapnu na týmu, teda kluci. Ne, tak to ani náhodou. Ale já bych to hrál tak, radši modrá. Bez týmu. Ne, počkej, dáme jedno. Počkej. Nebo dobře, dáme. Dobrýho se špatným. No takže gamer Cuky a já Marvex. Tak jo. A teď si vyberte, kdo byl ten lepší. A nebo si můžeme střihnout, jo? Ne, to není pravda, ne, vůbec. To se dá se lehce falšovat. Mori, tak si střihnem, jo? Okay. Raz, dva, tři, mám kámen. Vyhrál jsem. Okej, okay, Jimmy, hele, my si střihnem a ten, kdo vyhraje, tak si vybírá toho špatného k sobě. Co ty na to? Jo. Jo, je to v pohodě? A napíšeme to do chatu. Tak tři, dva, je... Nachytal jsem vás? Ha! Gary! Gary! Jedna, teď! Yes, já viděl, že dáš kámen. Já jsem Sukim. Jo. To je víra, co? Jsem s Marvem. Tak jo, připoj se do modrýho. Jdeme po nich, Marve, to dáme. Tak, Cookie Monster je modrým a počkejte, tady ještě jsou, jo, autoři, tak se můžeme podívat. Oh yes. No a tady se potom dají nastavit určité věci, ale to bych nechtěl měnit zatím, jedině potom v budoucnu tu mapu, ale protože jsme to nehráli, tak to necháme určitě na tom randomu, jenom musíme přijít na tom, kde je ten start. Jo, tady, obří blikající tlačítko. Jo. A jdeme na to. A kde jsou? Ne, kamo, ty to nemusíš přijít a do tebe stačí, že trefíš tím prutem. Jakože... Marve! Pravím, no. Jak se ti žije? O, oh, aha, a já... Hele, tady někdo je? To jsi asi ty Mori. Kde? Jo, vidím tě. Tady Marvex znova. A jo. O, jdu po nich. Zeměl se, ale tak... Jdu ti pomoct, aha, Marve. Ty nemůžeš jít vůbec do vody. Lol, tady lanovka, kuci. Počkej, jdu za tebou. Marve, počkej na mě, já jdu na lanovku. Já vidím Moriho. A gamera. Hej, já musím spát. Ne. Marve! To mě ty takhle necháš? Co mám dělat? Yes. Mamo! Aha, ty nemůžeš do vody. Počkej, to je na kola? Nebo na životy? Na životy, pravda na životy. Jo, a jo, jasný, jasný. What? Dobrý. Vlastně to mamo, se ten, nastavovalo, pět jich je. Ty byl proletěl ten prutej si. Mamo! Pěkně, Cuky. Cuky je podvodník. Jo, já jsem profík. Nice. Hele, taky mři, ale hraješ, nebo tam jako spíš? Ty, jak jsem ho vyp. Dobře, hraješ. Dobrý, hraješ, nebo spíš? Však jsem dal 2 kily už. Cože, to je konec? Hele, tady je mapa Tron. Co jo, si zahraje? Dáme si trona. Tak to bude pěkně hnusná teda. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Hey Marve, jdeme do nich. Kámo, tak ta mapa, ale není asi what? Tak velká, ne, tady ta. Je malinká ta úplně. Yes, to je dobrý, protože tamto mi přišla taková divná. Ne, že se tě netrefil? Tady je Cuky v té aréně. Dělej, nice. Aha. Dobrá.
Okej. Macha záda, dozad gaming. Nice. Jo, mě trefil do hlavy. Když jsi dlouho na místě, tak ty potom jsi dlouho. Gamer, děláš něco? Jo, gamer umírá. Já jsem byl nezadní. Ty jo, neměl do zad gamingy samý, jenom tuhle hru. Já jsem byl za bugem. Nice. Ne, nebyl. Kamo, bugy. Jdeme. Jo, cheateři, chuj na vás. Ale co říkal o tom dozad gamingu? Jo, ne, vypl jsem ho? Nice. Yes, ne. Vypl. Ne? A tak ne, no. Ne! Marve, ale ty jsi měl killstreak. Už? Hoši, ale 6 killů, cuky, co jsi udělal za kamo, tu já mám 5 no, díval killů, jsem se Gendry, na profíka. Kolik máš killů? Ani jeden. Teďka máme mapu Egypt, každý teďka bude hrát za sebe, máme 5 životů, všechno je stejně nastavený, tak uvidíme. A vypadá to, že ta mapa bude poměrně jednoduchá, že tady ve středu máš pyramidu a okolo se dá chodit tak různě. Ale že jako není... Já jsem ho nezabil. Já jsem zabil gamera a gamer zabil Tsukio naraz. Pěkně. Pěkně, no. On dostal dobrý dozad gaming. Dostal z dozad gaming. Ale Mori tam látuje, on svítil teď chvilu. Já jsem tě slyšel. Umři. Cože? Já jsem tolikrát střelil vedle tebe. Ach jo. Shield. Ne! Kámo, ty jak jsi dostal? Ty jsi úplně naběh. Jaš to, kámo, do ksichtu úplně totálně. Pobrap. Ne! Ale já ho zabil za to. Já jsem tě fakt nezabil. Ne, on to nesilo doletět. Tady je dobrý, že ty můžeš hodit ten prut a ono to udělá takový oblouček, takže jsem mohl jako tě trefit za zdí. Ne! Kámo, ono to vždycky na něj ukáže, ale nic mu nestane. Je to cheater, kámo, nehrá. On má prostě 5 killů, chápeš? V řadě. Jasně. Jasně. Mori tam mlátil s klávesnicí. Já tebe dostal prstem, rukou. Hej Marve, však to šlo vedle tebe úplně. Učitelka, kámo, pojďme ho vyhodit. Ale tak Marvor, ten hraje hodně PPčku, že s tím prutem a tak. Já tady to nemám až tak najetý, že jo. Hej, to není možný. Yes. Okej. Okay. A asi končí hra, ne, teďka? Ne, ještě máš poslední život, gamer. Oni jsou slabí, ti ostatní, no, my jsme nejlepší, gamer. Ale nech mě bejt, já jsem zabíjel dozad občas. Ne! What? To gamer. Ty, Marvi, kde seš? Kde seš ty? Já jsem na pyramidě. Wow. Ach jo, ty jo. O, cože? 1, 2, 3, 4. Vyber si dvojku. Jo, dostal jsem jablko. Taky, počkej. Kámo, to je hustý. 1, 2, 3, 4. A já chci trojku. Co jsi dostal? Dostal jsem enchantovaný golden apple. Jo, já vidím zlatou sušenku. Já mám resource pack. Ty to vlastně vidíš za tebou, co tam? 4 strenčka. Aha. Ty mi taky. Oh yes, takový pitíčka. Tady máš zvon, že... Obsluha. Podívej, hele, mám hrneček, nebo co to je? Yes, cup of coffee, kámo, normální kávu máme. Hele, tady je nějaká cesta. A okej, tak tam nejdu, to je bludiště. A mně se líbí, jak oni to tam řeší a my se tam nemůžeme dostat. Dobře, jdu tam. Jak jste se tam dostali? Hele, to musíš být, nesmíš lhát lidem a pak se sem dostaneš. Hele, já jsem to vyřešil, nebo jsem se vrátil zpátky. Myslíš, že sem gamer dojde? Je, ale... čau. Ale my jsme přišli tudy. Okej, jdeme hrát. Takže teďka jsem s Cukim a s Morim proti Marvovi, ano. Teď ho porazíme. Počkej, gamři, počkej, musíme spolu držet. Musíme chodit ve třech, yes. No jasně, a on si dá triple kill, ne? Cože, před nohy ti to já spadlo? Kam, on mě normálně trefí? Chápeš to? Ale měl jsi to bokousek se mnou, jako musíš uznat. Marve, kde seš? Uprostřed. V té trávě? U řeky. Už ho vidím a jde ke mně. Nejde, furt tam stojí. Mori, tref ho, prosím. Ne! Oh yes, dal jsem ho. Nice. Ty kráso. Já mám TNTčka. Jo, to se používá pravým, no. A co to dělá vlastně to TNT? Jo, položíš TNT a pak nás to zabije? Myslím si, že když to je jako mina, ne? Počkej.
To se spočítává, ale nevím co. No, Nic dobrý. Mám tady Marva. Jo. A ono, když dlouho stojíš na místě, tak potom svítíš, takže Marvex mě asi teďka viděl. Cože? Ach jo. Už jsme prohráli? OK, takže teďka mapa Paříž. Kámo, tak to jsem právě byl zvědavej na tady to. Wow. No, ty se semka můžeš dostat. Přes ten teleport. A jo, máš pravdu, no. OK, tak budeme hrát u ní? Nebo pod ní teda? Já bych hrál na ní, no. Nebo ti zase portne zpátky. Hej, tak to je hustý. Pojďme na něj. To musíme dát ve třech. Já jsem se netrefil. Yes, dal jsem ho, kámo, yes. Nube. Co ty, vomáčko? Hele, Marvex je tady před náma, já vidím. Jo! Někdo ho vypnul? Já, myslím. Myslíš? No, jako nevím, oh, to jistě, yes. Ale... To kolikrát se tě minul, gamere? Dáváme ho. Jo, dáváme mu. Nice, kluci, dobrý. Už neváze. To je ta bílá barva, hoši, to je ta bílá barva v tom týmu, co jsme změnili. Ano, změnili jsme si barvu, je to o 300 trilionů procent lepší. Dáme, na druhý straně, cukě, na druhý. Na druhý, jdu tam. Gamery, dávej mu. Nabíhej mu. No, on zabil Morio. Cože? Ale kámo, já jsem úplně byl mimo. A já stahuju. Gamery, kousni ho. Sunej mu boty. Kámo, cože? Že jo? To bylo randomné úplně. Však to si ani nechtěl, já jsem to ani neviděl. Nebudu to hrát, kamo, nehodlám to hrát! Já jsem měl štít, Mori. Já chci jenom říct, že vím, na co jsou ty TNTčka, když na to dupnete. Kde je Marvex zase? Jsem utekl do Eiffelovky. Aha. No, tam bude čekat, my se portem a jsme v pytli. Ale Gamery, koukni se na můj plán, hele. Ty vymyslel. Marve? Ty jsi vyparkuroval někam nahoru, nebo kde seš? No jasně. Neumřel jsem teďkom vlastně o minu. Aha. Jo, tu pastičku. Ježíš, kdo ji tam dal teda? Vůbec netuším. Tam dal druhýnu. Aha, my už nemáme životy. Neumírejte nikdo. Dobrý, za tebou. No, neumírejte, už se stalo. Ne. Musíte zabít pětkrát Marva a je to. To dáte, ne? Pětkrát. Je v Eiffelovce. Dobře, Cuky. Cuky má killstreak, normálně to tady dominuje. To jsou ty miny. Takže máme teďka akvárium mapu. Všichni proti všem. Ale dobře víme všichni. Dobře víme. Že na koho se hlavně ano. Na koho se soustředit, po kom jít. Já už jsem ho potkal, jsem chtěl říct. Jo. Kamu, já jsem někde zavřený na záchodě. A ten někdo ne. Tě zabil, ale já jsem tě pak pomstil. To je dobře. Ty kráso. Nice, ne, Gamery, ne, friendly, nesmíme. Ne. Jo, Až zabijem Marva. Tady je Marva za dvama! A teď po něm jdu. Super, výborně. Výborně jsme ho zabili, Cuky, dobrá kooperace. Já za to nemůžu, že jsme dostali na gol. Nice. Ale ten nejhorší, když jsme vedle sebe, že jo, právě. To je... To vůbec není dobrá taktika. Nech mě bejt. Znám tvoje taktiky. Co děláš? Já do tebe neutočím. Ne, já jsem slyšel prut. Já mám strach, když je za mnou. U mě zradí. Zezadu, kámo, Mori. Kámo, to si vybírám za všechno. Za všechno si to vybírám, za tady ty nervy. Za můj stůl, za můj stíčenou ruku. Tak si u toho nenervuj, prostě to hraj v klidu. Jo, to je v klidu úplně. Už jsem to byl. Kámo, kdo tam dal minu? Já. Co je hát? Buff. Ne! Pojď, jest dobře. Nech mě, Cuky. Ne, nechám. Friendly. Proč do mě útočíš? Tak protože žijí proti všem a já furt umírám. Ale víme, na koho si máme sou... Jo, počkej, on už je kompletně dole. Ty kráso, ta sedla. Já jsem minul poprvý, tak jsem šel blíž.
Hej, co tady ta mina, to se mi vůbec nelíbí. Kámo, tady je takových min. Je, no. Hele, jsou dvou titánů. Aha. Je, byl lepší. Kraso. Tady, nice. Takže, jeden kill. Kdo ho dá, tak ten vyhraje teďka. Okay, jedna okay. Rána, jeden kill, nejsem lama, já jsem skill. Pojď. Ale úplně to vidím, jak teďka to ukončím tím, že šlápnu bez tak na nějakou minu omylem. Ale nemusí být moje. Hej, Gamery, víš, že jsi prošel jakoby ode mě pryč. Ale mohla by být moje. Nebo moje. To je moje bábovička. Já jsem můl. Ježišmarja, pomoc! Tak, pojď. Aha. Ty ještě žiješ? Já jsem měl štít, no. To je smůla cuky, vej. Co teď budeš dělat? Jakoby, kolikem mě to mrzí. Ty kráso, dobrý útok, Gamery. Oš, chytí ho na udičku. Ty! Cížuj pečeli. Ale dobrý souboj. Yes. Jsem rád, že jsme porazili Marva, který prostě umí s prutama. Ale jako ta minihra byla zajímavá, ovšem příště už to nehrou s Marvem. Takže jo lidi, mějte se hezky a ahoj! Ahoj! Čau! Ahoj!